Dobrý den. Já budu dnes velmi, velmi stručný. Pan doktor Payne tady hovořil o Aloisi Rašínovi. Já bych chtěl připomenout, že Alois Rašín kdysi údajně řekl, že kde hrozí bída, tam hrozí socialismus a kde hrozí socialismus, tam hrozí bída. Ta první část toho tvrzení, ta vychází z očekávání lidí. Pokud mají špatná očekávání a očekávají bídu, tak obětují příležitost k tomu, aby se měli výrazně lépe za nějakou jistotu, v tomto případě za předpoklad jistoty, že se budou mít alespoň o trošku lépe za prostředky druhých. No a ta druhá část, kde hrozí socialismus, tam hrozí bída, ta odráží skutečnost, že ve chvíli, kdy ti úspěšnější jsou trestáni za svůj úspěch a snahu tím, že musí víc odvádět nuceně, tak ztrácejí svoji vlastní vnitřní motivaci. A pokud ta jejich ztráta je velká, tak samozřejmě utečou a nakonec se od nich nic nepřerozdělí. Jinými slovy, ti lidé, kteří zvolí socialismus, tak nakonec se nemají lépe, protože ti, na jejich úkor by se mohli mít lépe, stejně utečou. V posledních volbách zaznamenali úspěch přerozdělovací socialistické strany, nejenom ty, které tak označují média, ale i strany vládní koalice. Považuji je za přerozdělovací už proto, že problémy například se státním rozpočtem řeší nikoliv úsporami a omezováním funkce státu, ale zvyšováním daní. A je právě na nás, abychom občanům, abychom voličům vysvětlili, že socialismus jejich, i pokud nejsou mezi těmi úspěšnějšími, tak jim skutečně nepomůže. Děkuji vám. Děkujeme Karlu Zvárovi. Milí přátelé, je zima. Věříme, že přijdou teplejší časy. A je na čase, abychom ukončili dnešní setkání. Dovolte, abych vám ještě zopakoval takové osobní heslo, které Rašín měl z antiky, ale měl ho prý velice rád a dokonce to heslo je napsáno na budově naší poslanecké sněmovny. Měl by si ho každý politik opakovat neustále. Blaho vlasti budiš nejvyšším zákonem. Děkuji.